Takže ahoj párci, já vás vítám u novýho dílu Párci na tripu. Jsme stále ještě v Monaku. Jinak vyspali jsme se na tom stejném místě, na které jsme zaparkovali, takže to bylo v pohodě. To jsem se trošku obával tady. Jinak teď jdeme teda do centra Monte Carlo a ráno jsme se byli vykoupat v moři pěkně, osvěžit se, že jo, klasika. A teďko si jdeme dát nějaký jídlo. Jdu se kouknout na internet, přepojit se do McDonaldu, protože tady, jak jsem říkal, nejdou data. A projdeme si tu F1, teda včera večer jsme si to ještě teda prošli. Udělali jsme nějaký fotky a teďko si to projdeme ještě takhle jednou celý nějak a potom pojedeme už směrný. Hele hoši, znáte někdo takovouhle káru? Znáte Renska. Je to fakt hustý, to je jak Transformers, normálně elektronický. A docela to tady jde vidět často, jako všude, jo. Tady, hele, třeba. Normálně jezdíš jak pán. A dokonce jsme to viděli i bez dveří, normálně, jo. Takže u nás jsem to nikdy neviděl, ani jako v nabídce, jako od Renaultu nebo tohleto. Takže docela zajímavý. Jo, tak jsme se úplně jako tady ztratili a nevíme kudy kam, jo. Hledáme cestu do McDonaldu, my jsme se připojili na internet a do Carrefouru. Vůbec nevíme kudy jako, no, ale je to tady docela jako hezký. Tak jo, jsme dobrý a našli jsme to, je to tady hnedka pod náma takhle. Máme McDonald a to je prostě dobrý, no, že jsme to našli, protože jsme toho už nachodili zase úplně až moc jako. Tak, my jsme si dali rychlej oběd, koukli jsme se na internet a ohlasy na trailer, který jsme nahodili včera, je dobrý, což mě těší. A teďko si jdeme koupit nějaký pití a jídlo, co si asi uvaříme potom večer tady do Carrefouru, který jsme tady našli, to tady docela teda drahý, ale hoď se nedá nic dělat, no prostě. Teďko jsme zjistili, kde se stala chyba. My jsme šli tady tudy a měli jsme jít tamhle takhle dolů. Jenom. Takže kvůli tomu jsme si zašli takový jako určitě 2-3 kiláky, jako si myslím tady po tom Monte Carlo jakoby dokola, jo. Takže dobrý, hodně dobrý. Kdyby z vás někdo chtěl třeba jako soukromý tryskáč, jo, tak v Monaku je možnost. Je normálně tady to nakonfigurovat. Jak chcete, jo, tak si vyberete. Prostě jako auto. To je hodně cool, jako. Tak my jsme teda tady zase před tím slavným kasínem, kde tady jsou zase další auta. Tam je Rolls Royce, Bentley a tak, jako. Teďka tady pro vás trčí ještě timelapse. Tak potom, až to dotočíme, tak budeme pokračovat na tu zase slavnou zatáčku z F1. Potom ještě uděláme jednu timelapse tamhle, takhle u vody, jak jsou jachty. A pak pojedeme směrný suš. Teďko jsme tady u toho slavného F1-čkovýho SIčka. To vám ukážu, tady přesně zase tajma. To tady další kasino. Rozhodně, kdo fakt budete chtět jít do Monaka, tak rozhodně jeďte, protože to stojí za to, je to tady fakt hezký a rozhodně doporučuju. Tak teďko tady jdeme teda po trati F1. A jako bejt tady na F1, tak to musí být docela masakr, jako. Třeba nějaký dobrý místo tady mít, tak to asi nebude úplně laciný, jako si myslím, takže teďko pokračuje dál, tady je ten, jakoby ta zatáčka, tady se jede do toho tunelu. Tady je, nevím co to je, ale je to formule, ale čeho to je, to netuším. Asi kov. A vypadá to asi nějak takhle, takže to tady je.
takhle hnedka u té trati. Tak a přesně tady je ale nový ten Arteon. To nečekal, že tady uvidím, ale tady, hnedka tady na tom místě je teda ta zatáčka další a je to vlastně... Bo to bylo dobrý, to měl Beral určitě. A je tady, teda jak jsem říkal, hnedka do toho tunelu takhle, tady vám ukážu, že přijdou lidi, že hnedka tady je ten tunel takhle. Tak a my jdeme k vodě. Jako luxusní káry, absolutně na každém rohu, jo. Tady třeba tamhle další, tady RS6, tady ve výloze trošku Ferrari nějaký, jako nic moc. Cením RS6 jako novou, jo. To je fakt mega. A tohleto, to je fakt jako neuvěřitelný. Jo, takže kdo budete chtít třeba jako vidět nějaký luxusní auta, tak rozhodně Monako. Za mě jedině Monako, jako, protože to takovouhle koncentraci aut luxusních jsem ještě nikde neviděl jinde. Tak schválně, jo. Jestli poznáte, kdo si tady kupoval Rolls Royce. To je kontrolní otázka pro dnešní video. Jo, dál koho by zajímalo, kolik stojí jako nějaký jako apartmán nebo něco takového. Tady máte zhruba jako za měsíc, jo, to vypadá, že to je. Takže 2900 euro plus 80 Eček něco. A tady, kdybyste si chtěli koupit něco s takovýmhle hezkým výhledem, tak 4 miliony 800 na pohodu. Tak my už jsme u auta a naštěstí, jako to vidíte na ten parking, jo. Aha. Koukejte na ten parking, jo, jako nic moc, místo. A naštěstí vepředu před náma nikdo nestojí, protože tam bylo úplně nalepený na nás auto. A jako myslím si, že bych asi jen tak nevěděl. Tak my jsme dorazili tady do Nis. Myslím, že se to tak čte. A teďko vám ukážu, co jsem tady objevil. Jo. Tady, když jsem to vylez, tak mi to tady přijde jenom jak na Venice Beach trošku. Tady ty palmičky, jo, tohle co. A i hnedka letiště tamhle. Což, jako víš co, ale... To se půjčil na těch bajků tady. Ale co jsem vám chtěl hlavně říct, takže máme trošičku problém s tím, že nevíme oba dva, jestli tady můžeme stát. Tady je značka, že nesmí, od 8 do 6. Do rána se tady nesmí stát, že nás otáhnou jinak. Takže to úplně riskovat nebude. Protože už je 8 hodin večer a už tady nemáme co moc dělat, no, takže my jdeme hledat parkoviště v nějakého nákupáku, nebo já nevím, a snad to bude dobrý. Jinak z Monaka už jsme teda pochopitelně pryč, bylo to opravdu nádherný a tady odsaď Monako je zhruba, nevím, 20 minut autem. Sice tady byla hrozná zácpa, ale jako dobrý, no. Tady, hele, tady to fakt vypadá jako docela hezký takhle, jde to, na pláži jsme teda ještě nebyli. Takže my by se s vámi... No, my jsme se teda s váma chtěli rozloučit pro dnešní video. Doufáme, že tady přežijeme, protože teďko jsme natáčeli akorát ještě jedno video tady. A jako tady týpek to normálně naboural do auta a normálně odjel. Jako, a jsou tady takový opičáci trošku, takže snad to tady přežijeme. Jako, je tady místa dost, takže tak utíkat můžem. My se asi půjdeme uložit a... Vidíme se zítra, neboli u dalšího dílu, takže mějte se hezky, ahoj. Ale komplikace, no já myslím tím ty komplikace. Co bylo, ty vole. A... Spůž mi! Myslím tím, že nemá... Zvěřila bůzny, nebo? To vůbec vyjeli. Naboural. Určitě, protože to bylo jako... To byla docela dobrá rána. Jo. Jakože to, no. Že střed. Jo, fakt, že to nakouřil. Tyhle týpek to nakouřil a odjede normálně. Tak to je dobrý. No a...